Pokud používáš kód DUDUEU, nezapomeň mě označit na Instagram story, jak si něco kupuješ. Můj Instagram najdeš v popisku videa. Jo, jinak vy, co nevíte, tak 4.10., což je 4. října, což je pro Slováky po tomhle měsíci, bude 48-hodinový stream. Na 100% 48 hodinovku nedá, no jaký takhle se. Nikdo neříkal, že mám být celý čas vzhůru. Haha. Teda co? Jo, kámo. Hele, já vám řeknu, my jsme byli na té V4, jsme byli fakt v dobrém hotelu. Jo, kde tě úplně obsluhovali, což jako samozřejmost, ale prostě nobel hotelu. No a já jsem si řekl, hele, ty brďo, no, na občance, na základce jsme se učili základy stolování. Tak jsem dal příbory tak, jako já jsem si myslel, že to znamená, že jsem už dojedl a že to můžu odníst. A já jsem ty příbory dal tak, že to znamenalo, nechutnalo mi a odneste to. Jak vám chutnalo, šéf? Stálo to za děkuju za optání. Kápeš? Já jsem se dělal ksicht, jak jsem to zjistil, že jsem dal špatně ty příbory. Kudáci ty, kámo. Týpci, co to odnášeli, si říkali, že to je zase nějaký malý ksicht, kámo, mu nechutnalo prostě. Co jsem poprvé měl, tak byla ta dýňová polívka, kámo. Játrový krníček. A jako, jak je, já vůbec nemám rád dýně, ale jak je prostě, já jsem to chtěl zkusit, ale jak prostě tam vaří fakt dobře, tak i ta dýně jako, bylo tam prostě cítit, že mi to nechutná, ale snědl jsem to, takže jo. Kdybyste se ptali, ano, dostal jsem tuhle skleničku zadarmo k menu v McDonaldu. To jsem neříkal mezi, teda doufám. Bude tady čestá? Ok, ne, unlucky. Čiči Tomasy. Hahaha, be chillin. O, oh, díky. Kámo, yes. Dokonce dvě minička. Let's go. Kla ten týpek vypadá, že někde nahoře. Kašnej, tady pumpa, velký shield, halo. Takový servis tady. Vystřelíš ještě jedno a snipnu tě, dám tě za 150. Není tady? Jo, je tady. Koukejte chat. Teď o něm vím, že tady 100% je a já udělám. Ah! Tak ne, no. Electro Ninja. Chtěl jsem tě totálně vyksichtit, kámo, ale bohužel. Už jsem dlouho nedal z impulzu někomu noscope. Jo, jinak vy, co nevíte, tak 4.10., což je 4. října, což je pro Slováky po tomhle měsíci, bude 48-hodinový stream. Kámo, to je další typek, kterýho jsem zabil a jmenoval se Ninja, WTF, to je uchylvena Ninja, ne? Na 100% 48 hodinovku nedá, no jo, je takhle se. Nikdo neříkal, že mám být celý čas vzhůru. Haha, teda co? Oh, já se jad někdy takovejhle nouskou, tam ty, co dávám, jsou trapné. Ah, ty vole. Já nevím, jestli tohle bylo dobrý. Já vím, že třeba Kumikazi Best Sniper in Fortnite tam dává takovýhle shoty, ale mně to přijde takové basic. Pěkně, uvo. Já takhle je řeknu tady, Kumikazi je bot ve Fortnite. Stupid! Jo, kdy vyjde video na DUDUEU kanál, vůbec netuším kam, ale za dnešní stream mám docela dost klipů, takže. Něco by mohlo vyjít, viď? Něco splácám, máš to. Koukej, Bubu, tenhle je pro tebe, jo? Ej, proč nemůžu přes tohle? Kámo, ty ksichte. Batman mě zabije, ty kokos. XD. Jo, si půjčím. Tohle vypadá líp trochu. Dík za minička, že se mi zrovna hodil takhle z boty. Nechceš koupit ode mě jízdy? Ne, kámo, já už si nebudu kupovat drahý oblečení, přijde to úplně useless. Ale fakt, no kapa, kámo. Tudududu, tady nikdo není, kámo. Boring. Kdo není rozmazlený, tak jako nejsem, viď. Já se rozmazlu sám, teda co? Ok. A doufám, že pro mě Kubo aspoň. Oh, minička, oh my boy. Poraď mi písničku, prostě, brýl, já nevím, třeba zvedám, jsem v posilovně sám. To je dobrá písnička, to dává dobrý. Oh, tak čat, je to tady. Ne! Nezabíjej, chilluj, bráško. Ksichte, vole. Málem mi ustřelil hlavu. No a mý hápka na to nevypadají moc rozmazleně. Hej, nejsou tady třeba někde nějaký čakry? Oh, počkej, tam bude metky, to je jasný, halo. No, to říkám. Čau, alien, power, čau. Tururururu. Že mi ten týbek přines impulzy, se hodili. Doro zlatý skar? Asi jo, ale to je jedno, kam. Jsem línej tam už zpátky.
Kam bych chtěla někdy takovejhle nouskou. A ty impulzy se zase ušetří nakonec, ještě. Mega fighter toto, ten by měl hrát v MMA. Ah. Pojď sem, kámo. Nice, ok. Hele, dělám to nerad, ale ten jeden impuls na tebe speciálně vejstnu. Ok. Máš to mít, kámo. Tak, jeden klip, dámy a páni. Zrovna jsem prostě jako hodil takhle, víč. Kolik z boty jsem vytáhl. Kámo, třeba na tohle, prostě ten kabel je fakt hrozný. Hej čete, jestli máte někdo Logitech G Pro Wireless, tak se mi ozvěte, protože já momentálně mám problém s tím, že jsem si zapomněl takové to, co se strká do toho, co se strká do počítače, aby to bylo bezdrátové. A to jsem zapomněl na té V4. Takže teď musím hrát s kábelem. To co bylo, to co spadlo teď, byl vykřičník kámen, si napiš. Ok, hele, já jsem to právě hledal a nenašel jsem nic. A lidi na... Prostě tam, jo, na diskuzích, nevím, jestli to řekl dobře, tak psali, že si musí koupit novou myš. A nebo hrát s kabelem. Se rozhodl, že budu hrát s kabelem. Snad poslední mu dám noscope. Já jsem dal za 37 jemu i TT. Kámo, ten týpek taky dělá nějaké trickshoty, to se mi nepáčí zrovna. Docela zdrhl, jak se říká. A on nebude moc dobrý tento. Ale kouknu se asi do replay, kdo to byl. Třeba to bude paralel, nebo něco takého. A nemám žádný fair boty teď. Do teďka jsem měl easy, ale nevím. Kam jde tady ten sápek, halo? Kámo, nemám rád ty týpky, co tak utíkají. Ten ze zdrabu musí jít dolů, takže předpokládám, že už se tady bude vykráčet pomalu, ale jistě. Kámo, to fakt. Kámo, mě nebaví taky ty lobíčka, kde všichni takhle se staví hrady a zámky. To není Pexeso, jakože máš postavit podobný zámek, kámo, jako existuje IRL. No, za 150, haha. Oh my boy. Kámo, že ale nepřidali normální grappler, bez nějakého toho pláště. To by bylo lepší. Pro nás trickshotery, teda jestli se můžu říkat trickshoter. Ale myslím, že jo. Aha, 200 IQ, tak jo, kámo, jsem proti dvou, chce se mi čůrat, ale tu dám. Ok, jeden, ne, to byl tam ten. Ale pokom střílel, to by zaujáme málo. O, oh, tady je jeden týpek, tam ten týpek by podle mě nemusel mít moc matra. Počkej, to už je dole? Snad jo, kámo, pos, ať je dole ten týpeček. Jde do počůránek, XD. A jo, je někde dole, takže tohle zlikviduju. A tohle nějaký vyšvácený noscope. Kam, ale to není tam ten či? A já mu nechci dát ale žádný basic noscope. Oh, já chci nějaký vyčvachtanej, kámo, to mi neděle. Já chci dát nějaký dobrý noscope. Nekempi v té jednakrát jedničce, snaž se mě pušnout, nebo něco dělej. Kámo, to letělo docela přesně. Ty jo. Du, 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 du. 300 pokusů mám, 313 pokusů. Jeden možná vyjde. Shockwave, já vím, a tak co mám dělat za shockwave, mám, že on. Já se vyhodím do vzduchu a on se postaví jednakrát jedničku, že? A no, škoda. Já toto podkopat nechci, nebo jo? Fuck it. Toto by byl úplně easy kill.
Ty kokos, no. Sorry za můj výkřik. Kámo, běž na ten launchpad, běž na ten launchpad. Kámo, běž na ten launchpad, kolikrát ti to mám říkat? Wow, kámo. Hlavně ať nespadně dolů, jo? Nespadně dolů, kámoško. Ježišmarja, ty máš raketomet, snad ne? Tak, teď to editni. Nice try, kámo. Ne, tak to je mega ksicht. Kámo, škoda, že toto nebylo. Ne. Děkuji moc, že jste se do toho videa koukali, dokonce budu strašně zrát, pokud zanecháte odběr, zvoneček, like, odběr a se podekryte do videa. Čau.